Já můžu tak ta 20 sekund za ním, protože on jde jak hovado a tady ten pán by potřeboval víc za mnou, jo? A že nebrzdím, protože to je ještě horší. No, já myslím, že to už mě, no, jo. Děkuji. Říkám to, že ty kořeny tu budou. Thank you.